Zdravím, vítám vás z mého dalšího videa. Jak si můžete všimnout, no tak další video bude opět ze serveru Aurelia. A toto video bude o tom, jak si máte vydělat. Jelikož minulé video mělo velký úspěch, za což vám velice děkuji, a tak mi hodně lidí taky psalo, myslím ty, kdo to začali díky tomu videu, což je, musím říct, super. Dokonce tam jeden člověk psal, že na serveru bylo tehdy 160 lidí, tuším, a obyčejně jich tam je kolem 90. Takže to byl hodně velký úspěch. A tak hodně lidí, asi takových 30 minimálně, mi psalo, že vlastně začali díky tomu videu, ale že neví, jak si mají vydělat. Takže ukážeme... Všechno ukážeme, jenom se musím dostat vlastně do prostředka té hory Sohan, abych se dostal k metinům. Samozřejmě musím říct, že vy nebudete chodit na tyhle metiny hned ze začátku, ale budete chodit na levelu 35 do druhého města na metiny. Myslím, že když jste expili, tak jste je tam určitě viděli. Takže jakmile dostanete 35 a VHčko, tak vlastně půjdete na tamty metiny, protože z nich padá vlastně úplně to samé, co z těchhle, akorát, že z těchhle padá místo jedné truhly, tak padají dvě. A toto jsem vlastně zjistil taky díky člověka, který to hraje, za což bych mu chtěl velice poděkovat, protože mi to ušetří velice mnoho času, že mi to řekl, protože já bych na to asi nepřišel. No a tak já to teďko trochu zrychlím, aby jsme tam nešli půl rok. Tak, jsme nějak tak přibližně tady, uprostřed mapy, zhruba. A já teda se bufnu a začnu ničit nějaký ten metin. Jestli na mě zbyde teda. Vezmu si teda prase, které mi věnoval tady Daredevil, za což bych mu chtěl poděkovat, protože díky němu mi ten metin zase nebude trvat 100 let, než ho porazím. A tady je mimochodem. Takže, zničíme ten metin a já jsem chtěl ještě říct, že tak jak jsem jel a byl ten timelapse, tak mi to vlastně... dalo takovou vzpomínku na to, když jsme ještě točili na Quadcore. Bylo to jedno z mojich prvních videí a my jsme vlastně nejeli nahoru Sohan, ale jeli jsme vlastně do Boslandu a vlastně bylo to jedno z takových prvních videí, které jsem namlouval, myslím, a prostě se mi to nějak tak vrátilo teďkoms. A musím říct, že ta nostalgie je vážně, vážně veliká. Ale k tomu už dost. Na metinech samozřejmě, jak vidíte, tak sbírám samozřejmě ty truhly, co z něho padnou, plus truhly, které padnou z mobů během toho, když ničíte ten metin. Truhly, které padají z toho metinu, jak už jsem řekl, v prvním videu z tohoto metinu, tak padají vlastně ty topazové, safírové a rubínové a křemené. A mně to nějak nejde. Tak. No, sedni na to. Sedni na to. Tak. No, super. Teď mi zase došlo zuřko. Takže doničíme ten metin. Padne mi vlastně topazová a safírová truhla. Z topazové truhly padají knihy. Jaké knihy mají cenu? Knihy na Webesuru, ty se pohybují všechny okolo 3-4 mega. A potom knihy Navara, tím myslím Auru, ta má cenu 7 až 8 mega. A Zuřko, to má cenu 3 až 4 mega, myslím. A takže tak, k
ke knihám, nic víc krom samozřejmě na Buffa, ale ty bych si radši nechával být váma, než bych je prodával, protože ten Buff je tady hodně důležitý, hlavně na tyhle metiny, když jste nějaký ten 35 level, tak já mám věci už plus 9 a vidíte, že mám s tím menší problémy bez toho Buffa. A potom padají ty safírové, kameny plus 4, ty, které můžete dát vlastně do brnka, ty dobré, jako myslím schýlení, obrana, spěch, výhybko a takové kameny, tak ty prodávám, já teda osobně je prodávám za 4 mega a myslím, že se prodávají docela slušně. A potom prodávám ty PvP kameny, to myslím Var, Sura a Ninja. Šamana vůbec ani nezbírám. Ty prodávám za 3 mega. A kameny jako Nestvůra, Kritik a Průnik prodávám za 6 mega, protože ty jsou vlastně nejpotřebnější, ty jsou do zbraně, takže mají asi největší cenu. Tak je prodávám za 6 mega. Potom tady padají samozřejmě i rubínové a křemené truhly. Rubínové padá samozřejmě začarko, zesilko a mramor požehnání. A já si musím zastavit expy. Tak, musím chvilku počkat. Tak. Padají začarka, mramory a zesilka. Z toho začarka prodávám jedno začarko za 500k. A jeden mramor prodávám za 1 mega. Potom je tady ta poslední truha, to je ta křemena. A z té vlastně padá, co to zní, padá, já se musím podívat. Pergamen exorcismu, soustředěné čtení a fazolezen. Křemena truhla je vážně ta nejvzácnější truhla, protože fazolezen prodáte za 2 mega, jednu, a soustředěné čtení vlastně to samé, takže když vám padne, já nevím, z 20 truhel třeba 10 soustředěných čtení a 10 fazolí, jakože padne, nebo mělo by, tak jenom z toho máte 40 mega, což si myslím, že je velice slušný výdělek. Během asi takových 2 hodin se tím můžete vydělat. Jak jste viděli, nebo jak se většina lidí ptala, kde jsem vzal těch 200 kk, tak takhle jsem je vzal. Doufám, že vám toto video pomohlo. Já se omlouvám za můj hlas, ale jaksi jsem se před půl hodinou trošku naštval, když jsme byli arény ve Vovku a prostě jsem dostal rage quit, takže jsem si trochu poškodil hlas, ale to už zase protahuju video, jak je u mě zvykem. Doufám, že vám toto video pomohlo a doufám, že se vám taky líbilo. Já vám tímto mnohokrát děkuji za shlédnutí a zase u dalšího videa, možná z Aurelie Classic. Banzai! Dobrá, je to Lake Office server a ty jenom tak dostaneš BHčko? Co to kurva? No, jako, dobře, trochu jsem se tomu divil, ale nemůžu říct, že by mi to prostě vadilo.